Klapka překonávání vodního toku. Výška 5500 metrů. Základní tábor. Ano. Ano, bacha, Ondra má naše potraviny, ten nesmí spadnout. Nechce žůlku! Ano, Šverma, jak Šverma vypadá, Šverma zde drží ještě. Suchý. Nechceš žůlku? Já? Ty, no. Kdo tam ještě je? Nechce žůlku. Nechce. Nechce. On je dobrej. On je pojištěnej, navíc. On může zmrznout. No. Já taky. Krása, chlapečci. Tak. A jdeme ďalej. Vidím už kopec. Kopec, vidím sedlo, krčmu vidím. Pivo, čaj.